domácí kouč Salim Hebouse. Salim, my jsme v té situaci tady ještě u mikrofonu nestáli, Kopanina prohrála doma 1-2, první utkání jarní s Vršovicema. První s 12. asi to úplně fanoušci nečekali, ale ty nám to určitě zhodnotíš, jak jsi to viděl? No tak já jsem si to po další době zažil taky loni. Loni jsem vlastně tady u toho zápasu nebyl, vlastně ani Tomáš. Tak teď máme s Tomášem Pešírem premiéru u toho. No, co k tomu dodat? No, ta první poločas byl z naší strany, říkám, vynikající, ale dobrý. No, myslím, že tam se hodně rozhodlo, protože tam jsme z toho množství šancí, co jsme měli, tak tam minimálně ten náskok měl být dvougolový a ona ta hra by potom vypadala jinak. No. A my, že tam byla ta příčina toho, že potom některým hráčům ve druhém poločase chyběly síly, no a super se nás toho z takovýhle nějakých breakových situací, hlavně při tom druhém golu to byla breaková situace, tak nás potrestal, no, prakticky z minima vytěžil maximum. Nebo žádný extra šance, kromě teda těch jejich standardních situací, které byly velmi nebezpečné, tak jinak nějakou, že by měli extra šance, neměli. No, takový fotbal prostě. No. Jaká byla nálada v kabině po zápase? No ta kabina samozřejmě nálada, jaká může být, že se prohraje. Já už ani nevím, když jsme prohráli doma. Vlastně za mě vlastně to bylo před, už ani nepamatuju, vlastně se prohrál naposledy s nima před vlastně tu minulou sezónu, takhle, no, tak jako kanál může být, no, jsou tam trošku skleslí hoši, ale říkám, tak furt vedeme, jsme na prvním místě tabulky, je potřeba potrénovat, no, a jít zatím vydovat ty body jako někde jinde, no, tak jako, nic příjemného to není, protože vstup do soutěže, víme, že to je důležitý, ale prostě tak prohrávají jiný týmy, že jo, tak jako včera třeba ztratil Jablonec doma s Ostravou, to asi taky těžko někdo čekal a v Premier League a všude ty překvapení jsou, no tak dneska jsme si to překvapení zajistili my sami. Ten závěr byl zajímavý v tom, když jsi tam vystřídal za stavu 1-1, si poslal dva čerstvý hráče, evidentně s cílem ten zápas rozhodnout pro nás, byla tam standardní situace, která téměř skončila golem pro nás a z breaku byl gol. Jaký byl pocit pro tebe? To muselo být úplně smíšený pocity, protože ty jsi to prostřídal, pak si zažil skoro gol pro nás a najednou jsme prohrávali 2-1 a už byl skoro konec. Tak to byl záměr. Prostě to sáskař Michal Horáček říká, tady se vždycky o všechno, tak my jsme hráli, nám jako bod, jako v této situaci nic neřeší. Že? Se nepletu, tak minulý týden Sparta hrála v konci, taky vabank dokonce, myslím, by číšel do vápna, no, tak my jsme zvolili tuhletu situaci, že jsme taky hráli vabank. No. Bohužel to bylo, já nevím, jestli tam za Šimer nebo kdo to, vlastně říkali kluci, že to, já jsem nevěděl, jestli to byla tyčka nebo kdo to vykop. A, no, zaslouženě klasicky ten fotbal je v tomhletom nemilosrdný, že to bylo nepotrestaný z té breakové situace. No. Tam Ivoš to možná měl na té půlce nějakým způsobem asi přerušit, no, bohužel nešel do toho natolik důrazně a prostě dopadlo to, jak to dopadlo. No. Nulo bodů na našem kontě. Po prohrané premiéře jedeme dvakrát ven, takže jak to vidíš, tohleto, ten start bude pernej. No tak loni to bylo vlastně to samé, že jo, taky akorát teda, že jsme nejeli dvakrát ven, tak jedeme na Bčku motorletu a jedeme do Bráníka a myslím, že se na nás všichni budou určitě připravovat, no. A myslím, že ty týmy ze spodka tabulky budou kortejko ze začátku jara budou hodně nepříjemný a musíme se s tím nějak popasovat, no, tak bude to na umělce, no tak asi máme natolik zkušený tým, zkušený kluky, který si myslím, že během týdne potrénujeme, oklepou se z toho a pojedeme tam prostě vyhrát, no, tak nám si ho nezbývá, no tak jako jestli chceme obhájit, tak nesmíme už si dovolit moc ztrácet. Sali, děkujeme a držím palce další kol. Taky děkujeme, nashledanou.